Tak přátelé, jestli vás zajímá, jak se dá dostat od čertovky, prosím vás, na malý straně, jo, na kampě, až k Dalajlámovi, no tak musíte sledovat další Digi lidi. David Foldina, jdeme na to. Tak dámy a pánové, já jsem Laštovka a dneska je se mnou na drátě pan David Foldina. Vítám tě tu, Davidku. Ahoj. Ahoj, Petře. Já bych tě rád představil jako člověka, který je multidisciplinární. Jsem si dal pozor na to, abych to řekl správně. Těžká výslovnost. No, a kromě toho všeho jsi samozřejmě digičlověk a digičlověk potřebuje digitálky. To je moje taková floskule, kterou tady vždycky říkám na začátek. Tak tu jedny pro tebe mám. Já vím, že máš na ruce jiný. Ale digitálky, jo. Tyhle ty digitálky jsou tvoje, jsou pro lidi. Děkuju, Petře, to mám radost. Který se tady objevují. To mám radost, ty jsou krásný. No, tak jsou tvoje. Dám si je tady k ním a budu vypadat jako ten prodejce. No, no. New one watch, Rolex Casio, Rolex Casio, všechno mám, tak mám digitálky své. Tak máš své diginy. No tak to je nádherný. Tak jsou tvoje. Davidku, my se známe prostřednictvím toho, že jsme se potkali v, jak bych chtěl použít ten výraz, nadace, no to bude nadace, není, ve spolku, který se jmenuje Fuck Cancer, jemuž ty předsedáš tomu spolku, ale pojďme od toho začátku, jestli by ti to nevadilo. Kde se vzal? Tu se vzal David Foldina, odkud pochází a co chtěl jako malý Davidek dělat? Kompletně to jsme se teďka před chvílí bavili o tom, když se vybouráš na motorce, tak se ti promítne celý ten život, takže teď do toho nevím, doufám, že nikam nebouráme. Tak ho pojď promítnout. Prosím tě, jsem Pražák, jsem kluk z malý strany. Jo. Jsem od čertovky, jo. Od čertovky doslova do písmena, vlastně od Karlova mostu, kde do dneška bydlí moje maminka. To je super, ne? A je to super. Byly tam chobotničky, Eliášovy ohně? Ale byly tam chobotničky, vím, kde se točili, byli jsme u toho, zažili jsme spoustu věcí, jezdili jsme tam na nafukovacím kajaku po čertovce, byla taková moje unikum, protože mi k tomu bytu, ještě za komáru jsme měli nějakou terasu, která je u našeho bytu, samozřejmě nám nepatřila, ale zase tam nikdo jiný nesměl. Jasně. Já jsem měl nafukovací člun z Gumotexu, kde dělala moje teta z Břeclavy, protože můj táta byl z Břeclavy a moje máma je teda taky Pražanda. Je to takový moravsko-český mix. No, klasický Pražák. No. Klasický Pražák, klasický polonáplava. A tím, že táta dělal divadlo na Vinohradech a neměli prachy, a to málo kdo ví, dneska si to už ani nikdo neuvědomí, tak Malá strana byla vlastně nejlevnější místo v Praze, kde bydlet. To se nechce tomu věřit. Nechce se tomu už dneska věřit, bylo to díky tomu, že vlastně tam nebyly, byla to čtvrtá kategorie takzvaná, my jsme měli 4+, protože jsme měli jako koupelnu. 4+, že jste měli svoji vlastní koupelnu. Měli jsme svoji vlastní koupelnu, záchod do dneška máme na chodbě. Teplá voda nebyla. Teplá voda byla, to zase ne, byla, ale spousta mých spolužáků ještě z základky, tak víceméně ještě v 90. neměli koupelnu, jo, a opravdu se měli ve vaničce a i včetně rodičů, který se měli ve vanice a tak. A opravdu to bylo ještě 92-93, což už dneska málo kdo ví. No takže dětství, Malá strana, Vonti, já jsem teda nebyl, ale byl jsem vždycky přidružený a... Jak Vonti, jakože se tam jako potkával? Byli, no, Vonti jako byli, Losna nebo Vonti nějaký? Byli dokonce jeden známý výtvarník, hodně známý výtvarník, odborník na kryptoměny, nebudeme jmenovat. Tak byl hodně vysoce postavený a samozřejmě moji kamarádi vlastně... Takže jste volili Losnu nebo Mažňáka? Já jsem nebyl Vont. Ale my jsme potom právě potom 90, vlastně ještě před revolucí, tak jsme dělali takový akce, spíš, že jsme chodili zadarmo na koncerty a do kin a vždycky jsme vychytávali ty způsoby, jak to prostě očmečkovat, jak jít na premiéru, jak si vyzvednul lístek, jeden se kouknul na jméno na obálkách, druhý šel, řekl to jméno. Pak z toho byly párkrát průsery, pak jsme měli zadní klíče od kina U Hradeb třeba, jsme si vyměnili fabku do zadních dveří, aby jsme tam mohli chodit zadarmo. No a pak na koncerty všude možně jsme lezli, dneska se znám s Kamilem Šírem, který nám ve Fakensu strašně nás podporuje, ale my jsme tenkrát lezli do Lucerny a do Lucerny vlastně zadem. Jaký to byly roky? No tohle jsou chvíli začátek 90. Jo. Takže 90 až 94. Mhm, mhm.
Takže tím jsem potom začínal jako dospívat. Mm-hmm. No a pak vlastně přišla taneční doba, taneční hudba. Já jsem měl to štěstí, teď jsem to nedávno vyprávil, že jsem měl na první, před týdnem jsem byl na svatbě Josefa Sedloně, mm-hmm. který už má dneska 7 dětí a 4. ženu, ale je poprvé měl svatbu. Aha. Tak jsme se smáli, protože vlastně moje první akce byla, že tenkrát Lighthouse, který posléze, k tomu se možná ještě dostaneme, dělal ty největší mejdany tady, že jo, Open Airfield, Lucky People Centry a tak podobně. Tak jsem se dostal vlastně k němu a tím, že jsem si zaplatil zájezd, autokarový zájezd ano. na Tribal Catering do Mnichova, což byla první velká akce, kterou jsem viděl, to byl nějaký 94. si myslím. Mm-hmm. A bylo to pro 10 000 lidí, byly tam dvě stage obrovský a na jedných hráli od 8 Underworld, na druhých hráli Chemical Brothers, mm-hmm. což je prostě úplný nesmysl, člověk tam běhal zleva doprava. V jednu chvíli hrál. V jednu chvíli najednou od 8 do 10, takže nevíš, takže tam běháš tam a zpátky. Takže najednou lágr a... No. A tím jsme se seznámili s Josefem a já vlastně jsem začal dělat v tu dobu grafiku ještě předtím a tím, že jsem byl z malé strany a moje mama tenkrát dělala v nějakém zahraničním obchodu nějakou asistentku a vlastně byla první, kdo dělal i Sinclairy třeba v Čechách ještě v 80. letech. Jako počítače 8-bitový, jo? 8-bitový, protože, ano, už jsme starý. Humáka? Lidi, ano, byl to Humák, dokonce jsem měl i Sinclair 128 jo. s microdrivem, jo, protože měl ty vzorky, takže na tom jsem se učil. To stálo třeba 10 000 jako KČS? To vůbec nevím, kolik to stálo. Vyprávěl to tady Franta Fuka. S Frantou Fukou my se známe, jo. Já jsem samozřejmě hrál Diktátora, jeho první úspěšnou hru. A Indiana Jonesa. Partizáni oslavují, si pamatuju do dneška. No, tak to už je opravdu pro znalce. Jestli tady byl, tak určitě, jestli se na nás koukne, tak Frantu zdravím. A pak vlastně dostala první nějaký, tenkrát to byl Zenit, Optimedia a 286 laptop, který vážil asi, nevím, 12 kilo. Měl takový ten zeleno-černý monochrom display. No. Já jsem dělal svoje první designy v AmiPro, pak jsem měl Photoshop 1.0, to taky rád říkám, verzi 1.0. To taky málo kdo v tom dělal už dneska. Počkej, ale už na barevným měli display. To už bylo na barevným, no, to už ten na ty černou, to bylo tenkrát AmiPro. Nejdřív byla T602, jo? A pak bylo Ami Pro, tak to byl můj první grafický program, který měl češtinu, že jo? Což taky dneska už je zvláštní, ale tenkrát byl problém mít háčky a šárky v něčem. A já jsem začal dělat vlastně, já jsem dělal jídelní lístky, různý, dělal jsem vlastně všechny hospody, posléze vlastně všechny hospody na kampě jsem dělal loga, a začal jsem a dělal jsem vlastně gastro, tím jsem začínal. A jak se s tomu dostal, říkáš z prostřednictví mamky, která měla teda počítač, jo? No ne, tak tím jsem se dostal k tomu počítači. A ty jsi chodil na střední kam? Na střední jsem chodil tady do Ječný ulice, střední průmyslová škola elektrotechnická. Takže máš vzdělání. Obor automatizace, tam jsem měl právě výhodu, že ten počítač už jsem měl předtím, takže jsem... Když potom byl první internet do škol, nebo počítače do škol, to bylo s autokontem, tak my jsme byli vlastně tím, že jsme byli nejvýběrovější škola střední, jak jsme měli první ty počítače, ale nikdo z těch učitelů na tom neuměl. Mm-hmm. Jinak já jsem vlastně v prváku a v druháku dělal na IQ 151, oblíbeném počítači. Tenkrát byly 8-palcový diskety, to už si nikdo neuměl ani představit, měli 256 kilobajtů, pak byly double sided VC6. Logostáry. Logostáry, no, ne, verbativy. Verbativy, to lepší. No, to byly ty double sidy. No, ty už. A takže tam jsem programoval ještě tenkrát ve Fortranu, v Pascalu a v C++. Už to dneska teda samozřejmě vůbec neumím. No tak ale měli jste aspoň diskety, protože si představ, pamatuješ si, ty 150 jedinice se prodávalo, to bylo vlastně hi-fi kazetový magnetofon Tesla, který měl na kazety a že z těch kazet se to nahrávalo, že ty lepší 8-bitový počítače, jako byly Commodory a Atari, tak ty už měly něco, čemu se říkalo turbo, to bylo jako rychlejší nahrávání, než to tadyhle... To IQčko to nahrávalo, že pár těch kilobajtů třeba půl hodiny a pak to napsalo load error. Že? Já si dokonce ještě do dneška, ty určitě taky pamatuju ten zvuk. No. A já jsem měl taky ty kazety a měl jsem napsaný ty timecody, abych věděl, kde ta hra začíná. Jo. Jsem se najít ten začátek, že přetočit. No, pak když se ti to zamutalo, tak verzatilka a už si to jel a ti doufám, že to... A to byl právě ten error, potom jak se přehla ta páska, tak tam to hodilo ty byty blbě. To si ty děti vůbec neumějí představit. No, ne, u mě už dneska si to nedokážou představit, ale to bylo jako vtipný a já jsem měl tu víru, že jsem těm písíčkům tenkrát rozuměl.
a nerozuměl jim nikdo na škole, takže ještě s mým spolužákem Michalem, tak jsme byli takový jako IT školní. Aha. Takže jsem naštěstí půlku potom třetíku a čtvrtíku strávil v počítačových učebnách, kde mi vždycky přišel, přišel nějaký žák a říkal, pan profesor, tady z výpočetní techniky si žádá panu Foldinu, máme tam problém. Já jsem tam přišel, zjistil jsem, že tam nechali USBčko v driveu, že jim to kvůli tomu nerestartuje. A říkám, no, tak to je, tak jako asi vím, ale je to tak na 4 hodinky. A pak jsem seděl, mydlil jsem Prince of Persia. Manic Miner. Manic Miner, to ještě nebyl ani ten přijížel až později. Manic Miner si pamatuju, to byla první hra, která mě opravdu bavila, arkáda. A pak samozřejmě Invaders a tady ty kultovky, jako, tak to bylo skvělý. Díky tomu jsem tu střední školu jako dostudoval, a protože vlastně jsem byl nezbytný na tu správu těch sítí a správu těch počítačů, tak to, bylo, jako to byla moje výhoda. Tenkrát byly ty výrazy jako LAN party, to se dneska už dneska nemůže nikdo představit. Ale tam si hlavně třeba, jako, nevím, schválně si pamatuješ, ty říkáš něco Infima BBS? Jo. No, to už si dneska neumějí lidi představit. No, protože vysvětlovat, jako, že existovalo něco před internetem, kdy jsi mohl jako připojovat po nějaký síti a čekat na to, že nějaký server, který mu se tenkrát říkal BBS nebo BBS. A bylo u nich, to, tenkrát byl seznam BBS, u který byl napsaný i čas, kdy jsou zapnutý. No, jasně, od 22 do třeba 00 jenom, že jo. A že mají třeba 40 modemů. Tak. A musel se to furt zkoušet, když to někdo zruší. A potom zvonko drátu se připojoval. Že? Tam byl taky ten zvuk ještě furt, co byl na tom, to byl taky to tu... Ten byl ještě lepší. Ten byl takový mezinárodnější trošku. To se vždycky jako ozvalo to chroptění toho telefonního sluchátka vlastně trošku, že jo. Jo, to bylo výborný, no, tak tam byly ty první chaty v podstatě, že jo, dneska je to úplně normální, tenkrát to byl zázrak. No, tak si napsal si ahoj a spadlo to, že jo. Hrozně rychle, že mezi tím někdo napsal něco dalšího a hrozně rychle to zmizelo. A ty jsi provozoval tu? Ne, já jsem se mě přihlašoval. Ale nějakou svoji si neměl? Ne, to vůbec, jako to je zase takhle, jsem na tom nebyl, že bych kupal modemy a nějaký a zaváděl telefonní linky, si musel mít těch 40 telefonních linek. No jasně, no. A musel se na tom mít počítač, který to zvládal, což tenkrát 286 SL-ko to úplně nezvládalo. No a takhle jsem šel postupně 386, 486 Pentium. Ano, už nejsme nejmladší, Petře. Vím to. No a vraťme se potom, no a vlastně tím jsem se dostal tady na Tribal Gathering a seznámil jsem se s Josefem a začal jsem vlastně dělat první plakáty na party. První plakát si pamatuju do dneška. To byla první opravdu velká akce v Čechách, bylo to pro 5000 lidí, bylo to v Brně v Obicentru. Jmenovalo se to, bylo to Universe Recordings, byl tam Simon Sherry, bylo to 20. dubna 96. Aha. Čete na moje narozky, tak proto si to pamatuju. Jo. A... Tak to je měsíc předtím, než vyhráli hokejisti ve Vídni slavně 19. teřin před koncem. Gólem Martina Procházky s heslem Petra Wichnera dotkli jsme se hokejového nebe. Ano, přesně. Pak teprve přišlo Kachnarach na boom. To je ještě. To je později. To je 14 let později. Takže a začal jsem dělat vlastně ten design na ty party a vlastně ve finále jsem dělal v podstatě, začal jsem Lighthousem, pak jsem dělal pro Vax, pro Roxy Dust, pro vlastně všechny promotéry v podstatě v té době, který dělali to tam. To si pracoval teda v počítači, který jste měli v nějakým... To nějakým... už jsem měl svůj počítač teda v té době. A to jsi byl jako agenturní zaměstnanec někdy? Ne, já jsem nikdy nebyl zaměstnanec. Takže se spustil do vlastního jako... Dneska by se řeklo freelancingu, tenkrát se tomu nic tak nějak neříkalo. Prostě jsi byl ten kluk, co uměl grafiku. Ale já jsem si dokonce založil SROčko tenkrát. Vážně. Dokonce jsem na něj čekal, ještě oni mě jako schválili, ale bylo podsunutá jako zahájení v činnosti toho SROčka. To bylo si musel posunutý mít těch 100 tisíc tenkrát, že? O 4 mě, 100 tisíc, no. Jsem si musel půjčit na to 100 tisíc. To ještě bylo v té době, kdy se fakt musel někam složit. No. A měl se fakt zablokovaný. No jasně. A vlastně jsem založil to SROčko, pak jsem čekal 4 měsíce na to, než mi ho, protože mi ještě nebylo 18. Takže jsem vlastně čekal, byl v 94. A čekal jsem, o 4 měsíce byla posunutá zahájení, protože jednateli nebylo 18 let. No a vlastně jsem začal od začátku na sebe a začal jsem dělat ty party, pak přišel v té době Tomáš Zilva, který tenkrát dělal časopis Trip to House, což byl první houseový časopis, nebo vůbec o taneční scéně. No jasně, no. Tak obsahuje Josef Sedloň a všichni možný. A vlastně na vojnu si nemusel?
Ale na vojnu jsem musel. Jo. Ale jako je to takový dlouhý příběh, doufám, že to nesledují lidi z vojenské zprávy. Já myslím, že to já nemám modrou knížku a vlastně jsem úspěšně unikal. Jo. Unikal a přihlašoval jsem se na různé vysoké školy, pak jsem teda jednou vystudoval a práva, a ty jsem nedodělal, protože už potom nešlo, že se firma rozjela na to, že jsem se musel vybrat. Ale úspěšně jsem vždycky, pak jsem se přihlásil třeba na FEL, protože jsem měl docela dobrý maturitní vysvědčení. Na co se přihlásil? Na FEL? Na FEL, protože tam brali z mý maturitní vysvědčení bez přijímaček. Fakulta elektrotechniky ČVUT. Ano, ano, přesně tak, takže jsem se tam byl zapsat. Tam jsem potřeboval ten papír pro tu vojenskou zprávu a od té doby už mě neviděli, ani jsem tam vlastně nikdy jako nechodil, takže zase mi to o rok odložili, nebo o dva dokonce tenkrát to vydrželo. No a furt tak jako, a pak už mi teklo do bod, protože už asi nikdo nevěřil a furt mě chtěli opravdu odvést, jo, to už mi bylo po 30. No, furt po mně šli, pak jsem potkal, nebudu jmenovat samozřejmě, jednu z lékařku, která prostě byla celá pacifistka a protože jsem z malé strany, tak to bylo v roce 2002, kdy byly ty povodně na malé straně a ona mi teda napsala diagnozu posttraumatická stresová porucha z povodní. Takže poslední telefoná na vojenskou zprávu byl jako jestli přijdu a já jsem říkal přijdu strašně rád, ale jestli bude pršet, tak ne. Tak zasažený se tím byl, že jo? Tak to a ještě jsem se zeptal, jestli v té odvodové místnosti náhodou nemají třeba jako ten dřes, nebo respektive kohoutek, že do místnosti, kde je kohoutek, že nechodím. Jo, tak tím to skončilo, oni v tu chvíli, protože měli ty zprávy, tak to vzdali a pamatuju si, pak jsem hodně oslavil, když zrušili základní vojenskou službu. Tak to jsem na vojně nebyl tím párem. Nebyl. Byl jsem jenom u odvodu, tam jsem byl odvedený a vyhýbal se do té doby ještě. Než to zrušili. Než ti dali vlastně, tak jestli říkáš, že jsi tam měl nějaký diagnózu, to bylo jako, že ti dali odklad, jo, v té době. To ti dávají odklad, no, to mi dali jako odklad, ale pak už prostě už to vzdali, potom naštěstí už si uvědomili, že asi když tam půjdu ve 32, jako mezi ty kluky, co jim 17 nebo kolik to bylo. To pak už to zprofesionalizovali. Pak už to zprofesionalizovali, jsem měl klid. No. Jo. No tak já to krásně. Jsem pacifista, takže pro mě to bylo jako jo. Hezký. A mě potom, jak už byli naštvaný, tak už jsem tam, mně přišlo i pár povoláváků. Na začátku to bylo, první byl Vivis, to ještě byly hodný a pak už jsem to měl úplně někam do Prostějova. Pak mě chtěla dokonce k paragánům, výsadkářům. Fakt. Do Prostějova, no, mi přišel povoláváček s dvouma jízdenkama, to mám do dneška někde schovaný. Já mám jeden problém, já strašně nesnaším autority. Jo. Já mám problém s autoritama, mám přirozený respekt lidem, co něco umějí, ale jako, ať už to jsou policisti, nebo celníci, nebo lidi na letišti, takový ty, nebo úřednice, a já mám teďka štěstí teda na ty úředníky. Musím říct, že od té doby, co děláme fakt cancer, tak kamkoliv přijdu a samozřejmě i teďka po seriálu, tak nás všichni znají. Po seriálu Smysl pro tumor je potřeba říct. Já myslím, že se k tomu asi ještě dostanu. No, budu moc rád. Dobře, tak pojďme nechat vojnu vojnou a rozdělo se ti teda nějakým způsobem podnikání teda sám na sebe, ale SROčko a začal si dělat teda plakáty. Začal jsem dělat plakáty. Tím to neskončilo, ale že? Tím to nekončilo. Pamatuješ si, kolik jsi fakturoval tenkrát za tu práci? Hele, pamatuju si, že jsme za asi 64-stránkový časopis zalomení jsem fakturoval 5600. No, a to si připadal si bohatý, vi? A bylo to jako 6 dní bez spánku, non-stop sazba, takže 14 dní práce. Musím říct, že jsem se nedávno koukal, že se na to ptali moje děti. A koukal jsem se a absolutně jsem nepochopil, že se to dá vygooglit. Že normálně prostě ty obrázky jsou uložený, jo. Je spousta i těch pozvánek, co jsem dělal. No vidíš to. I těch plakátů, je i celý ten časopis třeba jako na jako ty tripy a musím říct, že tak ty jsi taky designer. No moc ne. No, tak je, musím říct, že i dneska, když se na to kouknu, tak ty věci byly hrozně nadčasový. Jo. A samozřejmě nebudem si namluvat, bylo to období i různých jako speciálních přípravků a tak podobně, takže ta kreativita byla hodně rozšířená a to vědomí taky. Ale prostě musím říct, že i dneska, když se na to kouknu a ukázal jsem to těm dětem a i mojim dětem, když je to 25 let, tak vlastně 30, to je strašný, tak vlastně jako říkali, hele, tati, to je dobrý, to by dneska by bylo dobrý, takže nás to bavilo, pak to byl trip, to se změnil na trip a pak jsme dělali hype ještě a vlastně všechno pro Tomáše Zilvara a pak samozřejmě jsem začal dělat komerční věci a dělali jsme farmacie
A pak jako asi se nechci... A co pro ně? Pořád to byly tiskoviny, jo? No ne, pak právě ten... Já jsem vlastně v tu dobu přišel můj... Tenkrát jsme se neznali, ale přišel kluk, který se jmenuje Petr Lukšan pořád. A přišel za mnou a říká, já bych s tebou chtěl dělat tu grafiku. A někde jsme se potkali na party. Já říkám, Petře, jako OK, ale já mám jenom jeden komp. Hmm. A ono, já komp mám, abych si ho přines. A ten desktop ne, jako dneska s laptopem, jasný, ale přidá dva monitory, ještě teda ty velký, ty taky, hluboký monitory, ty hlubokáče. No a začal dělat se mnou, vlastně jsme dělali ty časáky. A počkej, ty jsi měl nějakou kancelář, jako nebylo to doma? Kdyby přišel k tobě do obývání. Ale začal jsem, úplně ten začátek byl doma, samozřejmě kancelář jsem neměl, tam abych byl takový jako, aby to nebylo úplně blbě, že dělám z domova, tak jsem si koupil tenkrát na multiservis. Což je, prosím vás, půjčka. Což byla půjčka, multiservice. První multiservis. Za 69 tisíc jsem si koupil Nokia do ruky, už ne ten kufřík. Jo, jo, jo. Byla takhle velká, k tomu byla ještě taková anténa, takže to bylo obrovský, vážilo to 4,5 kg asi. A stálo mě to jako, že pořizovací cena byla 69, přes ten multiservis jsem naplatil asi 120 tisíc, což v tom 94. bylo v podstatě auto, možná dvě, je nějaký. No. Ale měl jsem ten mobil, aby... V 94. roce? No. No tak to favorit stál tenkrát 230 tisíc. No, tak půl novýho favorita. No. A pak vlastně ten první začátek byl na Ořechovce, v jedné vile, 47. A tam byla takový jako suterén. A tam byla taková místnost, která je, byla třeba půlka tady toho, takže to mělo 3 metry na šířku, 108 metr 20 měli hluboký stoly, že jo, na ty monitory, 1,50 m, že se tam chodilo takhle jako, a byl tam dlouhý stůl, který jsme... Nesměl si moc jíst, že jo, musel se stát. No, nesměl a stůl samozřejmě, tak na ten jsme taky neměli, takže jsme... Asi dneska už je to promlčený, ukradli na stavbě lešenářský trubky. A oni vypasovali jiný, nebo? Už dneska už to dobrý, zapomenu to. A to jsme postavili jasně konstrukci, koupili jsme dřevotřískový desky, který jsme natřeli belakedelem, a to byly první vlastně stoly. No a tam jsme vlastně jakhle chodili jako za sebou, nakonec jsme byli nejvíc čtyři a fakt jeden vedle druhýho a vlastně, když si vstal, jak jsem musel projít tou úzkou chodbu za zádama těch lidí, tak to byl úplný začátek, byly tam takový malinký okýnka, suterén. Slíš jako v průsvity, takže jako i fakt doupě. No a samozřejmě tenkrát jsme tam kouřili, všechno bylo to šílení. A tím, tam jsme začínali, no. To byl velký punk, jak vždycky dneska občas se objeví takový ty fotky, jak Jeff Bezos a nebo Elon Musk, jak byl v těch počátcích těch svých firm, to znamená zakládání Amazonu a zakládání PayPalu a eBay a tyhle těch firm, tak tam vidíš ty chlapce, jak prostě klasický ty nerdy s těma jako opravdu holobitama, holokancelářem a s velkým počítačem uprostřed. Jo. Dneska vidíš, že to jsou ty miliardáři, který pravděpodobně prodělali nějakou testosteronovou terapii, aby měli velký svaly, který tenkrát neměli a vypadají mladší než v těch 90. Jo. Tak to, existuje nějaká fotka z té doby, kde bys byl vyfocený? Jo, jako existuje asi, ale... Tak jenom, že by si porovnal, jestli náhodou nevypadáš teď mladší, no, než tenkrát. Jako tak byli jsme takový ty zelený, že jo? Tak to byly jako buď to si makal, nebo jsi byl na Mejdanu, takže jo, vlastně jako... Spánek je pro starý a... No jasně. Měl jsem nějaký to heslo nejíst a nespat. A to ani jinak nešlo, protože když jsme dělali ty časáky a tenkrát jsme jezdili, jsme se bavili předtím, ještě jsme začali v babetách, tak přesně si to ve 2 ráno, ve 3 ráno dodělal a pak z toho dělal na tu Bernoulli disk. No to už taky dneska nikdo moc neví. No už ne. Pak přišla i jazzka, tak Bernoulli měl 256 giga. No, byly ty iJazzy, to byla taková slepá větev, že jo? Pardon, 256 mega. Megabajtů, no. A jazzka měla 1 giga, no. To byl úlet. Byly ty zipy, že jo, byly ty. A na to jsi to hodil, sedl jsem ve 3 ráno na tu babetu. Taková velká disketa vlastně. No, velká tlustá, začala v raketoplánech. No. To byla první, proto byla vyvinutá, protože jo, držela dobře data, byla jako, byla analogová. No a jel si prostě ve 3 ráno. Se zbrnuli diskem do Amosu, do Opletalky na Osvit. Jasně. Tam zase ta chemka, takže další svělý prostředí, že jo. Tam ne chemoterapie, ale že tam byla chemická laboratoř na vyvolávání. Ano, vlastně ano, vyvolávalo se tam, tam byly ty lidi ještě zelenější než my. Tam pracovali. Tam nalejvali do těch strojů. Ale byli celou dobu v tom. No a tam to naripovali, že jo, z podskriptu a řekli, máte tady chybu. A já, dobrý, takže si sedl na babetu, jel si naspátek na Ořechovku, tam si opravil ty data, nahrál z toho, žádný internet, nic, jo, tenkrát. To jasně, no.
Takže takhle to začínalo, no. Takhle to začínalo. No, dneska takhle, člověče, jsem rád, že se o tom bavíme. Už jsem se dlouho nezazpomínal. Už to máš za sebou, ale jsi rád, že jo? No, to jsem taky rád, no. No. Jako přece jenom nahraž do toho nouskovnu. Jak to šlo dál, tak nevzdali jste to? Tak byli jste nějakým způsobem odolný s kolegou? Ale bylo to samozřejmě těžký. Byli to, pak se prostě přibalili další lidi a rozšířili jsme se. Začali jsme dělat ty farmaceutické společnosti a vlastně jsme dělali jedny z prvních 3Dček a tím, že ten kolega ne já, tak on začal dělat ve 3Dčku taky podle mě 3DS Max 1.0 verze. Takže jsme... teda potřeba říct, že to je jako software, který dokázal vymodelovat něco, co mělo jakože víc, řekněme, rozměr, víc rozměrný pohled jako na věc. Ne... Dokonce se to i mohlo hejbat. No, že se jako, to mohlo otočit zleva zprava. Akorát teda ten jeden frame trval třeba hodinu 20, takže tu sekundu jsem měl za těch 8 hodin renderovanou perfektně. No, takže takhle jsme vlastně začali dělat i ty 3Dčka, tím jsme se hodně etablovali i vlastně pro developerský projekt firmy a real estateu. Stavili jsme virtuální vizualizace baráky. A prodávali jsme, na to jsme dostali nějakou cenu, potom to jsem pojmenoval, prodáváme věci, které neexistují, jo, vlastně to v té době ty lidi a dneska taky, tak oni vlastně dají celoživotní úspory, ještě se zadluží na 20 let a dostanou smlouvu a řeknu jim, že ten byt bude za 2 roky, že jo, no. Což je opravdu nejtěžší biznis něco prodávat, co není. Co to bylo za projekt, pamatuješ si to? Ale pamatuju si to úplně první, který jsme dělali, tak bylo tady kousek, Vyšehrad Viktoria, to byl první kancelářská budova hodně zajímavého typu, tak to bylo úplně první, to jsem dělal ještě tenkrát pro Skanska Property a to nebyla Skanska česká, ale byla to Skanska Property, byla vyloženě švédská firma. A ty stavili, tak to byl mi úplně první projekt, dokonce můžu asi jmenovat i Radku Nova, která dneska je partner v Cushman & Wakefield. A pak vlastně jsme chytli velkou zakázku a to byl vlastně původně ICK, MT1, ale dneska vlastně Krestil. A takže jsme dělali, to byly opravdu, jsme dělali 10 let dohromady. Dělali jsme doky, dělali jsme všechny velký projekty, dělali jsme logo, třeba Krestil do dneška má logo od nás. Fakt? Z té doby, no. No tak vidíš to. Takže to byl první developerský projekt a samozřejmě pak jsme dělali i pro ty, takže vlastně development v kombinaci s těma farmaciema. No a pak samozřejmě nesmím nezmínit, že jsem už na konci 90. se seznámil s Ondrou Ročkem, v té době brand manager Smirnov Ice a pak přišel do Maxim Czech a vlastně jsme spolu začali dělat Metaxu. Což je do dneška můj srdcový brand. A... jo. A co jste pro ně dělali? Dělali jsme vlastně kompletně veškerý servis. Dělali jsme kampaně, dělali jsme... A to jste dělali jako i televize a takovýhle věci? Televize ne. Že mi tak sami ty sluníčka, že jo, to bylo kvále. Ale dělali jsme vlastně, že jo, naše tenkrát práce byly ty kreslený reklamy, byl to první vlastně artovej, kartunovej styl jako reklamy na alkohol. Dělali jsme gerilu. Jo, a jakou? Já vždycky říkám, že můj venezuelský kolega, když slyšel slovo gerilla, tak jako samozřejmě reagoval úplně jako podrážděně. Říkal, neříkejte tomu tak, neříkejte. Ale dneska už je to asi promlčený, tak to můžu říct. My jsme tenkrát nás požádali, ať uděláme gerilu. A my jsme přišli s nějakýma 3 konceptama, z čehož 2 byly, už si je nepamatuju, ty byly takový jako opatrný. A ten třetí jsme tam dali tak jako zprdali, jak už tak bývá, ty to znáš. A samozřejmě Jirka Štětina, generální ředitel a Ondra Roček, tak říkali, tohle chcem. Jo. A byl to fiktivní pád letadla. Fiktivní pád letadla? Dělali jsme fiktivní pád letadla řeckýho s výsostnýma řeckýma znakama, s nápisem Metaxa na boku, který tady spadnul na Zlíchově, na jednu plošinu, na jednu louku vlastně nahoře na Zlíchově. Aha. A koupili jsme kvůli tomu letadlo v Olomouci a to jsme celý odpálili. Neptej se mě jak, prostě porušili jsme všechny možné zákony. A by vypadalo, jakože fakt vybouchlo. Jasně. A pak jsme ho v noci prostě odvezli na tu louku bez světel, paleťákama, tam jsme to rozložili a ještě jednou jsme to odpálili, by byl fakt pořádný výbuch. A celý jsme to natočili. Aha. A vlastně byla to kampaň na Sun Tonic Drink, což jsme tenkrát vlastně tlačili. A to byla Metaxa, pomeranče, toniky a my jsme na té louce byli všude Metaxy, pomeranče, toniky. A lidi potom, tam přišli se na to podívat? No, ono to bylo v noci, jo. Takže spíš to bylo jako, no takhle, tam s těch Metax tam nic nezbylo, potom tam přijela policie a hasiči, bylo tam 280 láhví, nenašla se ani jedna. Ale jako auta měly plný, to víme, jo, mám, kufry byly plný, tak si to nikomu nevadilo. Pomeranče tam zůstaly, toniky taky. Ty nechtěli, už to neměli na to místo. A my jsme to vlastně celý natočili. Chceš naznačit, že policie České republiky si snad odvezla z místa činu
že zajistila důkazy, které se ztratily? To jsem neřekl. Jo. Metaxi se tam nenašli. a to číslo nikdo tam do té doby nebyl. A ta částka taky nebyl. A ta částka neodpovídá, přesně. A já jsem tady nebyl. Ale no, tak jako to jsme natočili, bylo to hezký, protože právě ten cíl byl, že potom ve zprávách bylo teda, že teda ten, že to bylo zinscenovaný, že nikdo neví, kdo to udělal, ale že teda na louce se našla Metaxa, pomeranče a toniky, což byl vlastně ten cíl. A bylo to vlastně ve všech hlavních zprávách, pak ještě bylo vtipný, že jsme tenkrát měli nějaký kontakt na nějaký deník Šíp, což bylo, no, tak, jasně. Což vlastně jsme měli kontakt na nějakého redaktora, takže tím jsme dávali jako informace, co za tím, kdo za tím stál a tak. Ale bylo vtipný, že jsme vždycky dávali, jsme si vymýšleli různý příběhy, takže nejdřív to byla recesistická skupina z Německa. A oni to napsali. Ale prostě já jsem prostě vždycky bojoval za to a fakt v tom jsem byl neústupný a snažil jsem se ty klienty přesvědčovat o tom, že prostě když to všichni budeme dělat furt hnusně, tak se to nikam nevyvine a nikam se to jako neposune dál. No. A my jsme, já jsem prostě cestovací typ a jeli jsme, vlastně můj první výlet vlastně hned po revoluci bylo, že jsme jeli stopem do Španělska. Vím, a oni nás tam tenkrát měli strašně rádi, oni obecně mají rádi Čechy i v Thajsku, i v té Kambodži, kdy tenkrát prostě pro ně, my jsme byli úkaz, jako jo, ještě tím, že jsme vysoký oba dva, tak to oni jsou úplně vyřízený z toho, ještě když jsme až fousy, tak to taky bylo tenkrát úplně něco jiného. A to, já jsem měl nějaký zdravotní problémy, poměrně vážný a vlastně nikdo nevěděl, co mi jako je a zkoumali mě všichni možný. Jak se to projevilo? Seriálu Dr. House. Strašný, jako jo. Natýkali mi klouby, volali mě svaly, prostě pocit. Tak jsem najednou vstal z postele a žena moje, Martina, je mi svědkem a byl jsem z nějakého filmu, jsem hledal ten pohyb, jak se pohnu, kdy mě to bude bolet, a mě najednou nic nebolo, po 10 letech, říkám, mě nic nebolí, jako jo. A Dharamsala je jedno místo, taková svatá cesta kolem vlastně kláštera, jeho svatosti. To je velká škola, obrovská, a tam je jedno místo, kde je pomník a tam je napsaný volně přeloženo, že toto je pomník všem 168, jim to číslo furt mění, upáleným mnichům, kteří se po vzoru Jana Palacha z Československa upálili na protest proti okupaci Čínou. A pak samozřejmě se zapojili herci strašně moc, Filip Březina, Alžběta Malá, no a samozřejmě potom, když nám pan Bartuška řekl, že nám bude hrát ve spotu na Falkenser, tak to pro nás bylo hrozně moc, protože on se teda v tu dobu ještě začal taky léčit, protože měl vlastně relaps. A vlastně vůbec o tom nepřemýšlel, šel do toho hned, ještě přišel s tou kamerou na to natáčení, no doják, jako jo. Takže do dneška mě to dojímá. Ale se mějte hezky a kdybyste zajímali se víc, tak se koukněte na Falkenser web a určitě budeme rádi za jakoukoliv podporu, jakoukoliv pomoc, máme skvělý merchový věci. To máte. A budeme rádi, kupte si nějaký hezký tričko a, nebo nějaký hezký merch a polovina z toho jde na Falkenser a na naše projekty. Díky moc. Děkuji ještě jednou, moc si to vážím a nashledanou. Naschle. Arčíku, ahoj. My jsme vám chtěli říct tady s tímhletím chlupáčem, že celý epizody Ligy lidí jsou na herohero.co, jako civilní obrana, to se dobře pamatuje, lomeno laštovka na drátě. A Arčí všechny zásady civilní obrany ovládá, třeba údery na kolenici, mávání žlutým praporkem. herohero.co, lomeno laštovka na drátě, celý epizody Ligy lidí, tak se na vás těšíme, že jo?